První ročníky se konaly na Žbánu a byla to taková spíš malá akce a bylo to vlastně více o protidrogové problematice než o té volnočasové a byly tam adrenalinové sporty, byl tam třeba bungee jumping a podobné věci, ale bylo to skutečně na malém prostoru. A pak jsme zvažovali, co teda udělat, jestli by se z toho nedalo udělat něco, jako rozšířit to na tu volnočasovou aktivitu pro více lidí, pro větší skupiny lidí. No a tak jsme se rozhodli, že to bude Ladronka, která byla právě zrekonstruovaná, opravená, no a já jsem začala být ve funkci místostarostky, no a přenesla jsem to sem ten první rok a nazvali jsme to Ladronka plný žbán zábavy, aby se dodržel ten název. No a ono se to ujalo, protože už ten první ročník jsem přišla asi 7000 lidí. Ale to už odhadují, že i v současné době už by tady mohlo být kolem 15000. Já si myslím, že ještě někdo přijde, že přijdou lidi na ty koncerty a na ten večerní koncert, takže asi to bude takový stejný počet, nebo možná ještě lepší. Je tu 70 atrakcí, je 12. ročník, počasí se nám vydařilo, takže předpokládám, že všichni si to tady užijou a budou mít hezký den. Jak skončí tenhle ročník, tak už se připravuje další ročník. To znamená, že ve spolupráci s agenturou se hledají jak další volnočasové aktivity, které tady nebyly minulý rok, tak se připravují kapely, připravuje se zázemí. Je to opravdu celoroční práce a musím říct, že vypichuju spolupráci s agenturou MVP, která opravdu je vynikající a dělá tu nejlepší práci, kterou může. No, já jsem tady viděla nějaké lidi, kteří šli v převlecích jako kdyby na hvězdné války, tak to se mi líbilo moc. A já se přiznám, že teprve teď si to jdu prohlídnout, takže zatím nevím a snad myslím, že tady bude hezký všechno. No, kluci se mi tady snažili naučit pár chmatů, jak zneškodnit nějakého případně chlapa nebo násilníka. Já nevím, jestli mi to šlo, tak snažila jsem se co nejvíc a třeba jednou si to vybavím, ale doufám upřímně, že to nebudu nikdy potřebovat.